Takže čau, kytar, vás vítám u tohohle videa a dnesním videu bude módní přehlídka. Do komentářů pište, kdo byl podle vás nejhezčí. Tak, asi můžeme začít. Jako první jde... Kdo asi si myslíte? No kdo asi? Hadejte. No přece naše Dora! Dory styl má fialové náušnice a krásný náhrdelník. Jako druhá přichází Juliet. Julietin styl má bílé náušnice a bílé šaty. Jako třetí přichází naše nová žačka Abigail. Tý se stala nějaká porucha, spadlo jí věnec, dobrý. Abigail styl má modré triko a k tomu věnec na hlavě. Jako třetí přichází Já jsem zapomněl její jméno. Ach jo. No, tak prostě... Tady ta holka! Týhle holky styl. Ach jo, jak se jmenuje? Nevadí. Má krásné stylové brýle. Jako pátá přichází Dina. Dýny styl má fialový věnec plus k tomu modrou šálu. A jako poslední k nám přivítá Ashley. Ashley styl je velká modrá baletní sukeň a modré náušnice. A toto je k tomuhle videu všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud jste nedali odběr, dejte odběr. A čauky!